Dobrý večer, prázdniny jsou ve své polovině, ale co je pro nás mnohem důležitější a zajímavější je, že začíná vaše oblíbené losování Sportky, u kterého vás vítám. Stále si můžete říkat, co kdyby to dnes vyšlo, co byste si koupili, kam byste se podívali. Plánovat a hlavně realizovat své sny už může výherce středečního losování Sportky, který vyhrál přes 11,5 milionu korun. Gratulace do Zlínského kraje. Dobře se podívejte na dnešní Super Jackpot. Ano, oči vás neklamou, hrajeme o 293 milionů 800 tisíc korun. Tak si o ně pojďme zahrát. A začínáme prvním tahem, dnes je 30. července. Ve studiu nechybí notář. A teď už se díváme na promíchávání všech 49 míčků. Je jasné, že zajímá nás jen 7 z nich. 34. 47. 31. 1. Dále losujeme 36. Přidáme 16. A vše zakončíme dodatkovým číslem 13. Teď už je čas na druhý tah. Věřím, že vás dnešní Super Jackpot bude motivovat. I kdyby vám to dnes náhodou nevyšlo, tak si vsadíte i příště. A ve druhém tahu losujeme tato čísla. 39. 24. 45. 1. Šestnáct. Nechybí ani číslo 17. A dodatkové číslo je 22. Aby losování bylo úplné, tak nám chybí šance. Tady je. Už za okamžik se dozvíme, jestli vyhraje někdo z vás Super Jackpot. Předtím ale 581 165. A je to opravdu pěkná neděle, máme dva nové milionáře, jeden ve druhém tahu a druhý v šanci. Gratulujeme. Dámy a pánové, příště hrajeme o 298 milionů 500 tisíc korun. Mějte hezký večer.